skočím. A já se ráda točím. Za tebe šulajku. Napomenout musím. To bylo mé, protože zpíváte. Já zpívám, to umím. Tak... Já ještě vymýšlíme jakou. To neznáme. To neznáme. To neznám. A nebo? Jsem krásná, jsem krásná. Dělej. Nejkratší česká dochovaná píseň. A je to tu. Jsem krásná. Jsem krásná. Prsa mi rostou. Manželky mi popatí. Budu nevěstou. Hej. Já nebo, guys. Jo, prdol. Nejde nič. Musíme teď už to. Já nevím. Jo, jdem hasiče, vole. Tak jdem. Umíš se hasiči. Co jste dělali? Že jste na ten pivo váli. Co jste nechali? Um se ráda prostě píši. Co jste nechali? I to spodu. Já to kurva neumím. A to je jedno, tak jenom Jaroševský pivovar, jo? Jo. Bílá, bílá, láhe porosená, nový nektarja znám. Jen jsem to zkusil, a jednou se napil, od těch dobří zeň mám. Léta tam stál, Víte, co známe všichni? Hymnu, jedem! Co můžeme na všichni? Nic neznáme všichni. Tak tam pojď možná. Asi nic, to jsme zpívali, jsme jezdili na fotbalu. Ty vole, frajerem, vole. No, krásné, ježí. Já ty potasnější. Znám? Krásné. Pivo. Krásnější je drmo, ne, krásnější je božko. To je nejkrásnější, to je nejkrásnější. A pak budeme si dělat, ukáž píču. Jo? Jo, to je. Jo, jak to je. Tak to bych tady chtěl zvát, vole. No, ale to je úplně jedno. Ne, tady mám to. Jo. Co můžem dát? 5 korun. Jsem našel 5 korun. No, v mý ruce to netačí, no. V mý ruce. No, já jedu furt. Jo, vole. Ne, já mám nabíječku, mě můžeš nabíjet tak klidně. No. Počkej, ty nemáš kabel k tvému telefonu? Mám. No tak to je ten samej, ne? Fakt? Určitě. Tak to je luxus. Ty to došlo.